Takže ahoj, já jsem Dominika, je tam nového videa a dneska je to tak trošku horší, protože jsem vám chtěla dát prostě livestream, jo, sebkou, se sluchátkem a prostě se vším. No a YouTube mi napsal, že až za 24 hodin, jako to vám prý neukážu, protože YouTube mi zase blbne, že jo, jak jinak. Každopádně chtěla jsem prostě zkusit livestream, že jo, chtěla jsem zahrát GTAčko a tak. No ale ani přes jako pomoc kámoše mi to nevyšlo. Já bych dala Roxy the Bunny, když si to rozklikneme to video, ten kanál. A teda 15 odběrů a 22 videí, včera vysílal živě, tady vysílal živě a tady. A já mám tady to, ale to není jediný, tady má pak i Lego a tak. No prostě mi s tím pomáhala, taky jsme to nedali úplně dohromady. Až já bych nebylo toho málo, tak mi YouTube nazval video Omluva plus Room Tour, což se úplně totálně nepochopil, no prostě. Když si rozkliknu svůj kanál. Tak poslední video je teď o Minecraft s Dominikem, pak je tady GTA, KTA. Ale poslední video je tady to. No. To všechno. Takže lidi, mělo by to teda naskočit 16.50 zítra. Teď je 16.51. 52 už to natáčím hned po tomu, že jo. A doufám, že ten stream teda bude, jo. Tak zatím čus.